Dneska se ze mě lidi stane miniaturní mravenec. Hello there. Dostal jsem totiž za úkol, že musím rozšířit naší mravenčí základnu a asi nejspíš i postavit úplně totálně obří novej domov. Jsem celkem zvědavý, jaký to bude, vypadá to, že to bude taková ta jedna klasická hra, kde prostě se musíte rozšířovat vždycky své území. Takže uvidíme, jaký to bude, jdem se to instantně vrdou, já tady na začátek seberu samozřejmě tyhle nějakou energii, kterou tady dám tady do tohohle. A najednou jsem udělal obří džuznu pro asi nejspíš další mravence. Co už na jednu stranu vypadá dobře. Že počkej, já jsem teda sebral tady meloun a ten meloun teda jsem naházel tam a tím pádem se teďko přivolal. Oh yes! Zatím to vypadá docela zajímavé, protože začíná se tady teďko celkem rozšiřovat a jo, hele, vypadá to dobře. Dá jsem teda teďko v tuto chvíli teda 10 energie tady do tohohle a už tady mám prvního mravence, který pro mě má začne sbírat teda ten meloun a bude ho dávat do té díry. Za každý meloun, který vlastně on tam dá, tak získám jednu energii, takže to vypadá velmi dobře. Pokud se toto video bude líbit a chtěli byste vidět, jak rozšiřuju dál tu mravenčí kolonii, třeba i někdy v budoucnu. Pojďte samozřejmě lidi like jako vždycky a jo, my se jdeme do toho instantně vrhnout. Samozřejmě ještě nezapomeňte dolů v popisku videjka na merch, jako taková ta klasika, takže se najdeš, tak mrkněte, budu se to mega rád. No a já už samozřejmě pomoct tomu Mrňousovi, aby teda samozřejmě to nemusel tahat všechno on sám, takže super, aspoň mám další energii. Pojďme si teda najmout dalšího mravence, protože on už toho stál teď v tuto chvíli 11 energie, což je celý problém. Koukám, že já si dokonce můžu upgradeovat sám sebe, že bych měl teda samozřejmě je možnost nést více věcí najednou. To by mohlo být celkem fajn. Ale samozřejmě víc si spíš asi naupgradujeme ještě samozřejmě tyhle ty naše kámoše, ty naše mravence, aby jsme samozřejmě měli daleko více té energie a hlavně tady samozřejmě by víc lidí nebo víc těch mravenců by mi mohlo pomáhat v tom, aby jsme to tady měli co nejrychleji prostě snědený. Já jsem hlavně mega zvědavý, co se sakra stane, když potom teďko zděláme celý tenhle ten meloun, jo, protože na jednu stranu za chviličku ten meloun tady nebude, tak jako jestli se posuneme někam úplně totálně někam jinam. Nebo jestli se tady prostě respavne, já nevím. Ale uvidíme to fakt jakože během chviličky, takže opět na pohodu, prostě tady sebereme další kousky a jo, uvidíme, co se bude dít dál. Kámo, ale vy už máte teda kompletně všechno jasně, meloun se začíná regenerovat, takže on tady za chviličku bude úplně totálně od znova. My v tuto chvíli teda musíme čekat teďko jako na další věc, já mu můžu sušenku. A my můžeme sušenku, nice. Takže já teďko rovnou jsem je zavolal, že teda můžete žrát i tady tohleto, já se rovnou i tady tu sušenku a řeknu jim teda, že můžete i tady tu sušenku. A jako paráda, že máme tady daleko více věcí, které můžeme takhle žrát. Tady máme další meloun. Kámo, no tak to je nice. Jo, tak to se mi mega líbí, že máme tolikhle věcí, které vlastně můžeme takhle využívat. Takže já teda samozřejmě si najmu teda nějakého dalšího mravence, který mi tady bude pomáhat. Rovnou můžu vzít dalšího mravence, protože už máme zase i na dalšího, takže paráda. No a v tuhle tu chvíli bychom teda měli mít jako by v podstatě takový krásný jako přísun no, mravenčí energie, která mi furt neustále takhle tady bude pomáhat. Takže díky bohu. Samozřejmě já to tady teda pořádně ještě teda jako takhle na grindu, aby jsme teda měli co nejvíc energie a já bych to teda viděl na to, že bych si teda asi buď pomalu, ale jestli začal upgradeovat jakoby tu mojí, jak to říct, to že můžu nést víc těch věcí. A nebo si ještě koupíme teda pár dalších mravenců, protože ty mravenci jsou možná lepší jako nejdřív takhle koupit, nevím, no i když, já už mám 22, o to jde celkem rychle. Kámo, já už mám, no hele, 30, nádhera, tak já si teda upgradeu a můžu teda konečně nosit tři věci najednou, co je sakra tohle? Kámo, pavou, kyšišmará, z mladého dělej, nesmí se žat moje krásný kámoše, to ne. Dobrý, bady, vejte, co mi tady dala další upgrade, to, že můžeme si teda upgradeovat náš speed, to už teda máme jakože ready, takže... Kámo, já normálně takhle úplně totálně můžu jako lítat, ale to mám podle mě mnoho, no jasně, na 20 sekund, no, takže to je jaký docela dost naprtno. By the way, ale jak tak koukám, tak teda mi teda právě bereme jako věci z toho pavouka, což je mega vtipný, takže jako nádhera, já jsem spokojený, že aspoň když jsem ho tady teda jako takhle zmlátil, tak jako, že aspoň teda ho můžu nějak jako takhle sebrat a spotřebovat ho, když to tak blbě řeknu. Hele, mám teďko 29, takže já teďko v tuto chvíli si teda upgradeu tady tohleto, upgradeujeme to znova, hele, červený mravenec. Ten červený mravenec, já můžu teda něco udělat, protože co on tady teďko dělá? To je asi jako nepřátelský, nebo ne? To je tady to počkej, možná si můžeme teďko koupit normálně nějaký jako mravenčí armádu. Wait, to musíme zjistit, co to je. Za 80, no tak to ještě bude docela dlouho, kámo. To asi teďko kupovat jako úplně totálně jako asi nebudu, a tak jako nevadí. Bude mi tady další sušenka, nice. A dokonce i lízátko, kámo, to se ani nevím, že jakýhle lízátka jsou. A počkej, tak já teda vezmu takhle lízátko, teď můžu vzít ještě tady toto lízátko. A
rovnou vezmu i tu sušenku, která je tady vzadu, jo. Takhle, mám všechny věci, já doufám, že mi teda přijdou teda i na to, že můžou tam i na ty další tři místa, bude to úplně v pohodě, jo. Hele, já si teda teďko naberu teda dalšího mravence, jasně. Hele, další melonce mi teďko tady spadnou, takže můžete i tam. Aha, počkej, červený mravenec, kámo, vypadni. Mladio! Jelej, parchanta jedna, dobrý. On mi chtěl jít sebrat prostě další věci z cukrátek. To si ze mě děláš legraci. Kámo, nic takového. Prostě nic takového nebude. Jestli si myslíš, že mi tady prostě budeš takhle čorovat věci, tak nic takového. Dobře, bereme dalšího mravence, je za 15. Teď další bude teda za 16, takže já teoreticky můžu si koupit dalšího mravence na pohodu. Musím se přiznat, že ta hra mě celkem baví. Od jde vlastně jenom o to, že v podstatě my se tady snažíme, již má další pavou. My se snažíme v podstatě tady jako vytvořit svoji vlastní armádu. Mravenců, která mi prostě tady bude jako dávat energii, kterou můžeme zase využít na další věci, což je fakt super. Ale tady dalšího pavouka jsem teda pozabíjel, když má další mravenec, červený, zbadio! Dobrý, další energie, děkuju. Tak teďko ty energie mám, kámo, úplně totálně nejvíc, mám teďko 30, takže já to vidím na to, že bych teda tu energii asi nejspíš investoval teda do té armády. V tuto chvíli teda máme už přes polovinu právě udělanou té armády, jo, takže jako já jsem mega spokojený a zatím jako v pohodě. Ježišmá, co se děje? Zase tady vidím nějaký. Aha, červený mravenec zase, no jo. Archanti, moji se furt neustále spavnou, to je strašný tohleto. Ano, další mravenec je hezky u nás doma, další desítku teda hodíme asi do těch, tady do té armády zase. A já jsem mega zvědavý, co se stane potom, když si teda tu armádu koupím, protože mi neříkej, že najednou se tady spavne jenom jeden mravenec, to mi neříkej, kámo, schválně. Pojďme to koupit, ano, o. Hele, fakt, že jeden týpek, jeden mravenec se tady spavnul. A počkej, já můžu tady sbírat tady dělat jako náboje? Čemu mi ty náboje sakra budou, když ty náboje tady dám tady do tohohle? O, mně se otevřela úplně nová lokace. Tak to je cool, počkej. Hele, počkej, tady máme dalšího červeného mravence. Považ se, kámo, zmátím ho se. To se já teďko v tu chvíli teda stane, když teda půjdu tady tu děčko nahoru. A jo, tady ukážu co za stovku a tady můžeme mít nějaký další mravence a to už je za 30, hele. Ale hustý těch věcí, co tady je, tak je to teda fakt jako hodně. Tady brambůrek, je tady nějaký dortík, která, celkem čumem. Další červený mravenec, no já se s ní zblázním, moji furt to teda budou zkoušet, prostě ne, děkuju za free energii, kam ty energie tady, oj. 50 energie v tuto chvíli teda máme, takže já bych to teda viděl na to, že teda upgradeujeme samozřejmě ty naše vojáky, nebo vojáky, ty naše drony, když to tak blbě řeknu, ať máme teda další mravence. Čím víc mravenců totiž máme, tak tím více se tady potom samozřejmě generuje ty energie za tu nějakou tu určitou dobu, takže to je prostě super. A další dají krásný obří pavouk, takže já hezky zmlátím, dokonce i voják už bych chtěl jít na pomoc, ale bohužel teda, no, jsem to prostě nedal, no a červený, pojď sem, nazdar. Jako za mě vážně jako parádička, ta hra mě fakt rád jako baví, jenom a čumem prostě, co tady všechno může být, no. No a já koupím teda samozřejmě dalšího hezký mravence, rovnou si vezmu tohleto a rovnou vezmu zase dalšího mravence a těch tady máme prostě co nejvíc, už tu chvíli jich mám 16, mě by vlastně v podstatě v tu chvíli stačilo už jen tady jako čekat a furt neustále prostě získávat právě jenom tu energii od těch mravenců, protože fakt těch mravenců máme hodně a jako úplně pojde by se to mohlo jako vyplatit, já už mám ty zase přes 40, 50 energie, kam to je šílený. Ale samozřejmě investujeme, koupíme dalšího mravence a dalšího mravence a těch máme fakt jako co nejvíc. Já bych chtěl mít minimálně dobrých 20 mravenců, než se pohneme dál. No a to už tu chvíli teda tím pádem teď mám, tože nádhera, parádička, já jsem velmi spokojený. No a tím pádem do čeho budeme investovat v tuhle tu chvíli? Já si teda do vojáka investovat jako úplně totálně už nebudu, protože jako ten voják mi zatím přijde úplně zbytečný, samozřejmě až tady bude nějak jako víc těch nepřátelů, tak neřeknu, ale myslím si, že v tuhle tu chvíli je to celkem takový zbytečný, když já jenom přijdu a prostě začnu jej kopat, možná ho, ne? Lidi, mám takový malý problém, jo, a to konkrétně to, že jsem se trošičku jaksi propadl. Do čeho teďko v podstatě budeme teda investovat, jo, já si tady zároveň zabiju teda toho červeného, toho, ne, že pavouka, jsou těch, že pavouka, červeného mravence, pojď sem, kámo, vidím to na to, že se mrkneme teda sem, teď koukám, že za stováka můžu právě něco novýho otevřít, takže já asi teda zainvestuju teda prvně sem a uvidíme, co by teda tady to mohlo být teda dál, samozřejmě potřebuji sebrat nějakou energii, hele, proč pracujete? Jasně, vy vlastně nevíte, která, jako tam, že jo, byste teda mohli. Tady máte teda sušenku, no máte tady nějaký další věci, hele, tady máme meloun. Momentálně chvíli teda zase nic jiného tady teda není, protože oni teda úplně kompletně všechno vybrakovali, to teda celkem čumem. A co ten bramburek? A dokonce i bramburek můžeme sbírat, takže nádhera, že já vezmu tady ty kousky z bramburku a rovnou vezmu i tady tu, já jsem, nevím, proč jsem chtěl říct, že tortilu, fakt jsem dement už dneska. Ale tady odsud vlastně teďko v tu chvíli teda můžu taky chodit, takže paráda, nice, že máme teda nový spawn point. Nebo spawn point, vlastně od tam tuď vlastně
prostě můžete taky chodit. Takže to je opravdu super. Takže já už teďko vlastně tady budu jenom obíhat, prostě získávat furt neustále teda jako nějaký peníze nebo tu energii. Třeba jdeme tohle, to je na nějaký ty, počkej, to je na ty náboje. Jenom teda nevím, kde ty náboje teda mám získat, to mě teda trošičku zaráží, no, ale na to teda nějak potom přijdem. To je jako ale hustý, fakt jakože čumím tyhle těch peněz nebo tý energie, dostáváme mega hrozně moc, úplně strašně rychle dostáváme, já jsem mega spokojený. Napravo mám dalšího pavouka, ale já to teda vidím na to, že nejdřív koupíme samozřejmě nějakýho drona tady, nebo drona, nějakýho prostě prvního Queen Order, nevím, co jsme teďko tady dostali, nekoukal jsem se na to. Jo, že máme teda získat nějaký určitý věci, no ale teďko v podstatě asi neudělám, protože na to nemám jako moc čas, no. Jo, počkej, ne, to jsou termiti, aha, a my dostáváme jako třísky z nich. Oni jako tady sžírají právě všechno možný dřevo a to my dostáváme právě jakoby ty v fuzovkách kulky, jak jsem právě říkal. Moje to nejsou kulky, ono je to prostě jakoby odkousí dřevo, to je hustý. To bych třeba jako vůbec nečekal, že něco takovýhle tady jako bude, no. Takže jo, parádička, by the way toho pavouka tady teda jste dostali, nebo jak to teda bylo, snad jo, ne? Vypadá to, že ho úplně totálně na pohodu tady prostě ten náš voják úplně dostal, takže já jsem velmi spokojený. A máme teda zakázku hotovou, 36 energie jsme dostali, nádhera. Krásno těch třísek, co tady teďko před chvilkou bylo, to úplně totálně bylo šílený, tady to je taky možný, hele, nice. Ježi, já to můžu taky ničit, to jako vážně, jaj, tak to je mega hustý, jsem třeba nevěděl. Koupil jsem si na dalšího termita, aby jsme tady teda měli takový daleko rychlejší hoši. A hlavně já teda potřebuji právě ty třísky právě na to, abychom se tady něco otevřeli. Takže pojďme se na to mrknout. Já právě potřebuji otevřít tady tohleto a já nevím, co to sakra je. O, počkej, to je nějaká jako hlídací věž, chápu to dobře. To vypadá celkem dobře. By the way, teda máme tady další lokaci, kterou si můžeme odemknout tady takhle hezky nalevo. Takže jo, to je zase za ty třísky, kurňa. Tak já se jakože mám 200 teda jako energie, jo, to celkem jakože zírám. To teda bych řekl, že budu mít daleko méně. Takže bych to teda viděl na to, že možná je další pavouk, druhá je. Pavouku, pojď sem, jdu tě zabít. Počkej, protože máme nějakého našeho mravence, který je úplně mimo. Dělej, oživ ho. Dobrý, je oživený, už jsem si říkal, že má tady bude prostě mrtvý úplně total. Kámo, těch třísek tady, to je úplně totálně šílený, kámo. A je dobře, že už to hezky vygenerovalo, takže vlastně já můžu úplně teďko na pohodu tady zase koupit další termity, aby to bylo zase úplně totálně rychlejší, takže to bude skvělý. Tak poslední nejde ty třísky a mám tady novou lokaci, co to tady máme, kámo, kuřecí stehínko, nice, děkuji, a rovno tady můžu otevřít, takže co to tady bude, ano, další samozřejmě, další další mravenečci, no a to tady můžeme koupit, nějaký koukám jako houby, který mi tady vyrostou, jo, oni můžou růst tady na tom, nice, je dokonce opuštěná picoška, no dej mi ji, já rovno dám úkol, abyste šli tady sem, jo, počkej, já to možná musím tam zadat, jo, počkej, tak já vezmu teda dva kousky a hodíme teda sem a mě tady právě vyrostou asi ty houby z toho, nice, kola v podstatě farma, když to tak blbě řeknu, to je taky trošku divný, ale jako je to tak, no. Ty krásy, jako ta stají čína ještě jako rozjíždět teda, no, ale já bych to lidi asi viděl teda na to, že bychom to možná asi ukončili dneska. Pokud se vám ta hra líbila, chtěl bych se pokračování, kdy to tady budu dál rozšiřovat a třeba budeme potom úplně kompletně někde jinde, tak hoďte like a my se uvidíme, když tak někdy příště zase u dalšího pokračování, ještě pod sem ty červený mravenče a jo, dobrý, dostal jsem ho. Tak se zatím mějte, zatím, čus.